Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se podíváme na komiks pro děti Tajemství starého domu. Je to slovenský komiks, který napsal a nakreslil Ladislav Curma. Vydal ho tady C-Press, má jako hezkou pevnou vazbu a patří do takové té kategorie komiksů, který jsou sice určený dětem, ale určitě osloví i pamětníky, kteří na něm mohli vyrůstat. Ladislav Curma totiž ještě během komunismu kreslil hodně do dětských časopisů, třeba do slovenského časopisu Kamarád, a tam právě v 80. mu začal vycházet seriál Tajemství starého domu, který byl o třech dětskách, který najdou takový starý barák a v tom jsou dveře, které je vždycky jako přenesou někam v čase a tam prožijí nějaké dobrodružství. Že jo? Na tu dobu to byl poměrně originální námět, časem cestoval maximálně jako čtyřlístek, takže to bylo vděčný téma. Ladislav Curma už se tehdy ukázal jako velmi zdatný kreslíř, který měl takový jako karikaturní styl, bravurně zvládal dynamiku a ten komiks jako vyčníval. Jo, v té době se lidi s tím komiksem tak nějak jakoby učili pracovat, že jo. A Tajemství starého domu bylo fakt jakoby nadprůměr. Ta série byla extrémně populární, dočkala se několika pokračování, dočkala se dokonce toho, že vyšly dva díly sešitově. První byl Strašidelný hrad, který byl černobílej, potom Planeta dinosaurů, která vyšla i barevně. To byly někdy jako tak 90. A dokonce vyšly i u nás. A to bylo moje první setkání s tímhletím seriálem. Našel jsem si tady právě sešitek Planeta dinosaurů, Tajemství starého domu. Takže pokud možná jste jako malí něco takového měli a pokud jste na tomhle tom vyrůstali, tak právě zbystřete, protože teďka to vyšlo znovu. Paradoxně jako slovenský scénárista kreslíř musel být u českého vydavatelství. A co mě hodně zarazilo, tak nový Tajemství starého domu je remake. Jo, není to vlastně jenom sebrání těch jeho starých příběhů, maximálně třeba dobarvení těch černobílých, ale Curma se rozhodl, že to, nechci říct úplně kompletně předělá, on to překreslil, ale scénář zůstává jako stejný. Tady v téhleté knížce jsou tři příběhy, Strašidelný hrad, Pirátský příběh a potom zase ta Planeta dinosaurů. Já jsem si schválně právě našel tenhle ten sešitek, porovnal jsem si to po stránce scénáře, panelů a tak. Je to skoro totožný, jenom jakoby upravil tu kresbu, která se za nějakých těch necelých 30 let posunula. Bohužel, řekněme si to na rovinu, nový Tajemství starého domu je hodně, hodně špatný. Právě se tady krásně ukazuje ta časová propast, že to, co bylo koncem 80. začátkem 90. super, ten seriál, který jako dokázal ty děcka zaujmout, tak dneska se absolutně nechytá a na tom komiksu můžete vidět celou řadu jako scénaristických problémů i kresebních problémů, ke kterých se dostanu, který nějak tomu Curmovi asi vůbec nedošly a vůbec s ním nic nedělal. Jo, jako kdyby se rozhodl ty komiksy moderně převyprávět, všechno by bylo v pohodě. Ale pokud je jenom překreslil, tak jako ještě víc podtrhl ty problémy. Problém číslo jedna je, že má strašně plochý postavy. Ta trojice hlavních dětských hrdinů nemá absolutně žádný charaktery, nemá žádný vlastnosti, kterým by jako si ty čtenáře mohli získat, aby si je oblíbili. Jsou to prostě tři postavičky, které tam pobíhají a něco řeší. Jo? Stačilo by cokoliv, jo? Když se podíváte na čtyřlístek, ten se bojí, ten je chytrej, ten rád jí a už tam máte nějaký jako postavičky, kolem kterých můžete tvořit vtipy, že jo? Tady žádný vtipy nejsou, tady se jenom vypráví příběh a ty postavy jsou úplně plochý. Stejně tak jsou ploší úplně záporáci a řekněme i scénáře. Hnedka první příběh se Strašidelným hradem nabízí úplně standardní zápletku, že ve hradě straší, všichni vesničané se tomu vyhýbají a přináší duchům oběti a děcka to jdou vyšetřit a je vám asi úplně jasný, jak to dopadne. Druhý příběh máme jako pirátskou honbu za pokladem, které je fajn, ale taky jako když tak na to koukáte, tak v tom hodně vidíte čtyřlístek poklad kapitána Kida. Jo, zase tam máme nějakou pirátskou loď se zlým kapitánem, hlavně něčí hrdinové tam potkají plavčíka nebo kdo to je, který má mapu k pokladu a vyrazí ho hledat. Je to prostě z toho strašně vidět. A nejzajímavější je asi ten třetí příběh, ta Planeta dinosaurů, který jsem jako malý hodně žral, protože jsem jako správný kluk měl rád dinosaury. Kdo by neměl rád dinosaury, že jo? A tady Curma přichází fakt jako s zajímavou skupinkou záporáků, kteří vybíjí dinosaury.
dobrý nápad, ekologický poselství, že jo, celkově dá se to vztáhnout na současnost, ale je to tam absolutně nevyužitý. Vy tam máte nějaký ještěří národ a vlastně nevíte proč. Vy jenom vidíte, že jsou zlí, ale chybí tam jakýkoliv kontext. Jo? Oni to můžou dělat, protože jim třeba dinosauři zmasakrovali vesnice. Ne, to tam není. Tady není žádný poličtění, tady je černobílý prostě vidění světa. Tohle to jsou zlí parchanti, tyhle ti týrají zvířátka, tyhle ti ničí přírodu a proto potřebují dostat do držky. Takže ty scénáře jsou fakt jako hrozně prostinký, až na ten třetí, který se snaží o takový jako přesah. A dneska fakt jako neobstojí. Když to porovnáte s jakýmkoliv čtyřlístkem, kde dneska právě, nemyslím teďka ty hlavní příběhy čtyřlístku, ty jsou jako většinou strašný, ale do časopisu čtyřlístek právě jako přispívají přední čeští jako komiksoví autoři, tak ty kraťase, co jsou ve čtyřlístku, jsou na mnohem větší scénaristické kresebné úrovni než Tajemství starého domu. Jo, tady ta zápletka je fakt jednoduchá a je natažená na nějakých těch 26 stran, nebo kolik ty příběhy mají. A jde to na tom komiksu vidět, jsou tam stránky, na kterých se skoro nic neděje a připomínají mi hrozně Vatu. Podívejte se tady na tuhletu stránku, kde ta hlavní holčina jako padá ze skály a odrazí se od dinosaura. Tam se vůbec nic neděje, ta stránka by tam nemusela být, ale je tam, protože byla v tom původním sešitě, kde to bylo trošku víc rozfázovaný jako gag. Další problém se scénářem, kdykoliv si ty dětští hrdinové neví rady, tak ten scénárista přichází s takovou dějovou berličkou, že kluk vytáhne z batohu nějakou věc ze současnosti a díky ní utečou, což jako vůbec nedává smysl. Třeba netka v prvním příběhu si jdou zakopat, zahrát si fotbal a najednou pak jako když odcestují tím časem, tak ten kluk vytáhne z batohu jako letadílko na dálkový ovládání. A já nevím, jako když si jdu zakopat, tak si asi neberu RC model. Nebo na tom druhém pirátském příběhu jako vytáhne z batohu motor od lodi a udělá si se jako veslovacího člunu motorový člun. To jako vůbec by mě nenapadlo si sebou něco takového brát, když nevím, kam půjdu. Je to podivný a ty scénáře jsou prostě fakt jako hodně, hodně jednoduchý a říkám, dneska absolutně neobstojí. A ani ten jako ta remakeovitost je taková nějaká ta kresba, která tady v tom starém sešitku zaujala díky takové té karikatuře. Jasně, nebyla dokonalá, tenhle sešitek má celou řadu chyb, ale jako byla fajn, byla na tu dobu svěží. Tohle to je naprosto tuctová generická kresba, která moc jako nezaujme. Ještě ten první příběh v tom strašidelném hradu, tam se Curma snaží o takový ten styl napůl jakoby realistický, to se týká těch hlavních hrdinů, kteří furt vypadají jako normální děcka, ale když tam máme třeba nějaký jeho pankáče, které chce zmlátit a záporáky na tom starém hradě, tak ty jsou kreslený jako stylem té karikatury, na ty se tak jako příjemně dívá a docela mu to odsejpá. A v těch dalších dvou dílech se ta kresba posouvá bohužel spíš stylem k realističnosti, což mi přijde osobně jako hrozná škoda, že je to komiks pro děcka, že jo, má to být hravý, má to být přepálený, má tam být třeba velký jako SFXka, že jo, ať si to ty caparti užijou, takhle je to takový jako strašně strnulý a myslím si, že to moc jako nemá šanci zaujmout. Třeba tady se podívejte na to, jak vypadal ten obrázek v 90. kdy se ty děcka perou ze skupinkou dinosaurů. Jo, jsou tam velký letteringy, připomíná to fajn komiksovou bitku. Tady je najednou několik výjevů na takovém divném digitálním pozadí a mi se to moc nelíbí. Tenhle kresebný posun můžeme vidět i na postavě té hlavní hrdinky, která v prvním albu působí dojmem takové jako malé holky, rošťačky, má rozčepířený vlasy, prostě je to jakoby typická holka ze sousedství. Najednou přijdou ty dva další příběhy a tady už mám pocit, jako bych koukal na takovou jako mladou Lara Croft, která má svázaný vlasy, sportovní boty, v ruce zbraň, kterou je teda klacek a už jako nemám pocit, že bych koukal úplně na dítě. Jo, celkově ta modernizace tomu komiksu hrozně škodí. Stejně zestárlo i panelování, který je pořád na té úrovni těch 90. Jasně, autor tam už s tím v té době hezky pracoval. Ví, že třeba když autor jako ty děcka lezou po žebříku, tak tam dá jako protáhlej panel, aby to zdůraznil. Tohle mu šlo, ale už je ten komiks někde jinde a už jako ty jenom ty čtverečky, obdélníčky nestačí, už by si s tím mohl víc vyhrát. Což pokud on to jenom tohle to vzal a překreslil to, tak jako to médium, stejně jak se Curmův výtvarný styl za těch necelých 30 let posunul se i komiks a to on nereflektuje. Takže je to škoda, jako podle mě je Tajemství starého domu úplně zbytečný remake, který ztrácí jako tím převodem tady do toho moderního stylu část svého kouzla.
jde na tom strašně vidět, jak to zestárlo, díky tomu, že to jenom překreslil, ten scénář má hromadu mezer, možná by to fungovalo někde v dětském časopise, ale jako samostatná knížka se to bohužel vůbec nechytá. Říkám, seriály, který vychází ve čtyřlístku, jsou na tom mnohem líp, jak po stránce kresby, jak po stránce scénáře, a tady musím dát jako fakt velký palec dolů a tohle to vám nedoporučuju. To je z dnešních komiksových bublin všechno. Díky, že jste se dívali. Dejte vědět, jestli jste četli jako malý tajemství starého domu, nebo jestli jste četli tady tuto modernizaci a případně jak se vám líbila. Já se budu těšit zase u dalšího dílu. Dejte zvonečky, odběry a jak to znáte, jako mixu zdar.